Ahoj, tady je Janka z Propletence. Určitě jste už slyšeli o tureckém nahazování. Já ho používám pro nahození na ponožky, protože je pletu od špičky. A ukážu vám dneska, jak to funguje. A ještě pár tipů, kde všude se dá prostě takovéhle nahazování použít. Takže začneme tím, že si uděláme takovéto klouzavé očko. No. A navlékneme si ho na jehlici. Ta jehlice, na kterou to máme navlečený, bude ve spod. A druhou si takhle k tomu přiložím. Utáhnu a ze zadu dopředu budu ty obě jehlice obtáčet společně. Takhle si je omotám. Třeba 2, 4, 5, 6. Tak teď to mám připravené na nahození 12 oček pro ponožky. No, počítají se 1, 2, 3, 4, 5, 6 na horní jehlici a 6 na dolní jehlici. Jak dál pokračovat? Já si tady tu přízečku chytnu a tu spodní jehlici vytáhnu. Ty otočky si držím a takhle je vytáhnu a začínám plést, jako kdybych pletla hladce, akorát beru, že to očko je tady ta smyčka. Takže upletu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Celé si to takhle otočím. Vytáhnu si tu jehlici. Když už mi to trochu nejde, protože je tam málo prostoru, tak vytáhnu tu spodní a tím se mi to trochu uvolní. A teď budu plést očka na ty horní jehlici. S tím, že to první pomocné očko, které jsme si vytvořili, to klouzavé, jenom jednoduše stáhnu. Už ho nepotřebuji. A pletu dál jako normální hladké pletení. Tak. A to je vlastně celé nahození. Mám ty očka takhle spojená a můžu pokračovat si v pletení ponožek. Jo, tady bych si povytáhla tu jehlici horní a spodní ven. Takže horní dovnitř a spodní ven. A můžu takhle si plést dál. A vytvoří se mi špička na těch ponožkách s tím, že samozřejmě podle návodu si tam přidávám, ubírám a tak dále, kde potřebuju. Na začátku se to zdá, jako že si pleteme jenom takový spojený pásek, ale postupně se z toho vytvoří ta špička. Chvilku jsem pletla a udělala jsem si takový malý vzoreček jako paty a je vidět, jak hezké je to nahození, že tam vlastně není vidět, kde jsme to nahazování vlastně začínali.
Další způsob, jak může se využít tady to turecké nahazování, je pro takzvané dočasné nahazování. Já si vemu ten klouzavý uzel. Dám ho tady opět na tu spodní jehlici. Takhle si je položím k sobě. A opět obtočím. Jo? Potřebuje oček, třeba teď si dáme 6, 4, 5, 6, to znamená 6 otoček. Jo? A teď, kdybych potřebovala tu jehlici a plesní, tak vlastně tady nemám to lanko, tak si pomůžu a použiju takovouhle bužírku. Tady nastoknu na tu jehlici a držím si ty přízečky a takhle to vytáhnu. Bužírku si nechám, odpojím a pletu, jak jsem pletla předtím. Pletu si těch svých prvních 6 oček. 1, 2, 3, hop, tady nám to zalazí. A ještě jedno poslední 6. Tady tu bužírku si nechám, jak je. Jo. Akorát si ju zavážu uzlíkem a mám dočasně nahozená očka. No, já si tady můžu pak plést dál, pokračovat. Půjdu na téhle straně obrace. Pletu si pár řád tady těch oček a ukážu vám, jak se vrátíme pak k tomu dočasnému nahození. Tak mám upletený kousek, tak se můžu vrátit tady k těm očkám. Otevřu si je. Máme bužírku otevřenou. Tak já si vemu jehlici, znovu to napíchnu takhle na tu jehlici a bužírku pomalu vytáhnu. Když se mi to začne navlíkat, tak opatrně navleču očka zpátky na jehlici. Bužírku už nepotřebujeme. Tady to první očko uvolním, protože ho nepotřebuju, to je jenom jako dočasné. A normálně bych tady dál pletla. Tak, když mám takhle navlečené zpátky ty očka, můžu pokračovat v pletení, tak jak mi říká návod. Využijete to například u letního trička Rosie, kde vlastně se uplete jeden trojuhelník a pak když chcete nabírat plést ramínko, tak vlastně nemusíte nabírat očka, ale máte je už takhle na jehlici jednoduše zpátky. A je ten úplet pak takový hladší. A další varianta, jak začít to dočasné nahazování, je, že se použijou takovéhle ty klasické kruhové jehlice s tím lankem. Ideálně, když jsou šroubovací, že vlastně si to pak odšroubujete a vložíte si tam takovou tu koncovku. A opět začnu nahazovat. Jo, dám si třeba teďka 8 oček. 8. Máme 8, 2, 4, 6, 8. Máme 8. A vytáhnu tu spodní jehlici. Nechám si to na tom lanku. A pletu si tady hladce.
Tak. A teď vlastně nebudu vytahovat tu jehlici na tom lanku, ale si to normálně otočím a na té druhé straně si vlastně pokračuju pletením, jak potřebuju třeba obratce. No, že prostě nebudu vytvářet, jako jsem předtím vytvářela tu patičku, ale takhle si to otáčím, jako kdybych pletla rovně. Případně, pokud bych chtěla dělat takovéto zahnuté nahození, tak zahnutý okraj, tak si to můžu takhle uplést. Lze to i v kruhu, kdybych třeba teďka místo těch ponožkových jehlic používala kruhové, tak 2 kruhové jehlice. A nyní to ještě jednou obratce, hop, hop, hop. Tak, máme celou řadu obratce. Točím. A teď třeba bych chtěla udělat ten zahnutý kraj, tak si tady ty očka, které máme, očko, takhle spojím tou stranou obratce. A budu plést první očko hladce, z přední jehlice hladce, ze zadní jehlice hladce. Trošku se mi to rozpletlo. A spustím druhý z přední zadní a spustím. A opět přední zadní a spustím. A takhle si je na té jehlici spletu dohromady. Tak. Ještě 2 očka, přední zadní jehlice a tak. Máme a ještě nám vlastně tady zůstalo to jedno volné očko, tak ho můžeme stáhnout, teď už ho nepotřebujeme a máme zahnutý kraj hotový. A už teď můžeme vlastně jenom pokračovat dál podle návodu. Tohle to využijete třeba u svetru a jak jsem říkala, lze to udělat i když pletete vlastně, řeknu jako v kruhu, tak vlastně použijete tady ty kruhové jehlice 2. Jo, jednu si použijete jakoby na odložení těch oček a druhou pletete ten kraj a pak je najednou pak spletete dohromady. Ukázali jsme si turecké nahazování, jak ho nahodit, že se dá využít u dočasného nahození, ať už toho máte pro odložení oček na další pokračování v pletení nebo na zahnutý okraj. Ještě je tady varianta, že ho využijete třeba u nahazování, dutinkového nahazování, když potřebujete takzvaný jako pásek dutinkový pro nahození třeba ušátku. Jo? Takže já třeba začnu teď nahazovat, nahodím si 3 očka, zase tím mým způsobem. Jo? Tureckým opět použila jsem klouzavé očko, omotala jsem si 3 očka, 3 otočky, to znamená pro mě 3 očka.
a upletu si první 3 očka hladce. Nebudu teď pro ten dutinkový pásek otáčet, ale vrátím si ty očka na levou jehlici. Takže jsem upletla jednou, teď je upletu po druhé a po třetí. Tak, to byla druhá řada. Vrátím si opět na levou jehlici, aby se mi tvořila dutinka. Upletu znovu. To máme třetí řadu. Výborně. Vrátím a jedeme čtvrtou řadu. 2, 3. Výborně. To trošku přitáhnu. Tak. A když mám ty 4 řady, tak si potřebuju na tady tu stranu nahodit 3 očka. No, takže si vemu, si píchnu, jak vidím tady to očko. Tady do té dírky si píchnu a opletu. Tak, tady vidím další očko, odeberu a opletu. A poslední očko je zde, na boku. To je trošku hůř, mám krátké lanko, ale máme to tam. Odeberu, upletu. Výborně. A teď tu jehlici takhle vytáhnu. Stáhnu to první klouzavé očko. No. A upletuji ty poslední 3 očka. A kdybych teď pletla, tak tohle je moje přední strana třeba šátku. První 3 očka a poslední 3 očka tvoří dutinku a uprostřed si můžu pak plést vzor. No. Upletu pár řad, ať vidíte, jak to funguje. Tak, já jsem teď na zadní straně. Já mám ráda, když na zadní straně se ta dutinka tvoří tím, že se sejmou 3 očka. Tady 3 očka teď plést. A opět na konci zase sejmu. A když pletu pak na té přední straně, tak prostě ty první 3 očka pletu hladce a pak pokračuju vzorem. Nahod říká, že už tady rozplítám, přidávám a poslední 3 pletu opět jenom hladce. Jo. Když to otočím, zase první 3 jenom sejmu a tak se mi tvoří ta dutinka. A opět na konci poslední 3 sejmu. Tak. Ještě pár řad. Na přední straně dutinku jenom pletu hladce, jak vepředu, tak i na konci. Teda na začátku, tak na konci. Když jsem pletla dutinku na zadní, na konci, že jsem sejmula ty očka, ale přijde mi, že takhle je to z té přední strany takový hezčí. Tak sejmu 3 očka.
mám to moje přidávání a pletu dál. A sejmu. A když se teď na to koukneme, tak máme krásně, hladce, bez nabírání oček vytvořený takový ten dutinkový pásek. Můžu takhle posunout. No, ať vidíme, jak je to pěkné. Tady ten ocásek, co nám zbyl z nahazování, pak můžeme do dutinky zašít a nebude tam vůbec nic vidět. Posledný způsob, který mě napadl, že by se dalo to turecké nahazování využít, je opět nahazování pro šátky. A sice takovéto nahazování vroubkovým páskem. V angličtině tomu říkají garter stitch tab. A sice opět podobně jako dutinka začínáme tím, že si nahodíme 3 očka. My teda teď tím tureckým nahazováním, jo, máme opět klouzavé očko, 3 otočky, protože na horní jehlici potřebujeme 3 očka. Spodní jehlici vytáhnu a opletu ty horní očka. Tak. Celé si to otočím, ale ty očka si nechám na té levé jehlici teď vlastně. Jo, nevytahuju, tak jako jsme vytahovali u těch ponožek. A upletu je opět 3 hladce. Opět otočím. To je druhá řada. Upletu další hladce 3 očka. Na rozdíl od toho dutinkového pásku, třetí řada, otočím, tak teďka si je nepřehazuju zpátky na tu levou jehlici, ale normálně je pletu jako pásek. 1, 2, 3, čtvrtá. A ještě 5 a 6. Opět máme otočeno, jsme na přední straně. 1, 2, 3. A poslední. Hop. 1, 2, 3. A jsme opět v 7. řadě. Jo, vytvořily se nám tady takové vroubky 1, 2 a tady bude třetí. Tady si to upletu. 3 očka hladce. 1, 2, 3. A teď mám tady ty vroubky a potřebuji si opět, tak jako u toho dutinkového, nabrat tady očka. A dělám to tak, že tady, jak je ten vroubek, tak tady to si vemu, si to jako píchnu do toho posledního, jako kdyby očka a upletu. No, takže mám nahozené jedno. Další vroubek, tak tady je taky vidím, jo, ten vroubek, vytáhnu trošku a upletu. Poslední vroubek, píchnu a upletu. Tak. A tentokrát už vytáhneme zase ty očka na levou jehlici z toho nahazování, ten spodek toho nahazování. Opět to první očko klouzavé sejmu, protože to nepotřebujeme. A upletu hladce. A máme nahozený vroubkový pásek. Jo.
takhle hezky. A teď už normálně jenom otočím a pletu. Jo, pro ten vroubkový pásek je tam pravidlo, že vlastně pleteme první 3 očka a poslední 3 očka vždycky hladce. Tady rozpletu. Ty prostřední 3 já budu teď plést obratce, abyste to hezky viděli, jak se to tvoří. Ano, takhle. A teď poslední 3 hladce. Tak, další řada. Kromě přidávání bude jenom hladce. První 3, jak vepředu, tak vzadu budou hladce. Jedno přidáme. Tak. No, pěkně se mi to vyvíjí. Ten pásek. Přidání. Pak už obratce. Obratce. A poslední 3 hladce. Tak ještě jednou to zkusíme, aby jsme viděli, jak to vyjde. První 3 hladce. Ostatní taky hladce. A poslední 3 hladce. Ty nám tvoří vlastně ten tutinkový kraj. Tak. Přidání. Někomu přijde tady ten kraj, ten vroubkovej, jednodušší než dutinka a taky je pravda, že míň stahuje. Jo? Takže vidíme, jak pěkně tady pokračují ty očka bez nějakého přerušení. Jo? To vypadá, jako kdyby jsme to pletli souběžně. Nebo souběžně, no, spíš současně najednou, nebo jak to říct, že tam nemáme nějaké přechody. Takže tohle jsou moje způsoby, tady ten třeba dutinka, tady ty další ponožka a tak dále, jsou moje způsoby, jak využívám turecké nahazování. Vyzkoušejte si ho, je velice jednoduché. A budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jak jste to turecké nahazování zvládli, využili a jak se vám líbí. Děkuju. Ahoj.